Ale ta nebude patřit mezi favoritky postupu, i proto, že v sestavě je například Mojiga Kambunjiová nebo Desiree Henryová. Druhá žena evropských tabulek právě za Daphne Cypressovou svým časem z kalifornského Azusa 11.06. Pojďme od druhé dráhy. Irena Siragusová z Itálie, účastnice rozběhu na dvoustovce tady v Amsterdamu. Jinak semifinalistka stovky i dvoustovky z toho posledního mistrovství Evropy, sympatická Italka, která pochází z Toskánska, z města Colleferro. Prarodiče pocházejí z Palerma, tohle už je Amy Fosterová, svěřenkyně kouče Davyho Reeda, 24-letá sprinterka. Desiree Henryová, sedmá žena z Curychu, z mistrovství Evropy, někdejší mistrně světa do 17 let, dívka s osobákem 11.06. Floria Gnafouová z Francie, teprve 20-letá závodnice. Asi nejlépe se jí vedlo na mistrovství Evropy juniorů, tam přispěla k bronzu francouzské štafety. A my už se díváme na halovou mistrně Evropy z roku 2011 na 60. Olesí Povovou. Letos šestá v semifinále halového mistrovství světa, jinak ty výkony nejsou zdaleka takové jako v sezónách předchozích. Mojiga Kambunjiová ze Švýcarska má velkou chuť postoupit do finále, na dvoustovce se jí to nepodařilo. Ten závěrečný hop ale musí provést sama právě teď. Naomi Sedniová účastnila se loňského mistrovství světa, na nejkratším sprintu vypadla už v té první fázi. Nizozemská šampionka na stovce při neúčasti Daphne Cypressové. A ještě Ezin Okparebová, rodačka z Norska, studentka marketingu na univerzitě v Oslo. Její sestra Kiamaka Okparebová je také atletkou, závodí v trojskoku. Ezin Okparebová má osobák 11.10, ale ten už je starý 4 roky. Točí se i na časy 11.27 po Grebňakové a 11.46 Rebeky Házeové. Desiree Henryová, Daley Thompson ji zvolil mezi 7 mladých britských atletů, kteří zapálili olympijskou pochodeň na stadionu Královny Alžběty během olympijských her. Velká obdivovatelka Usaina Bolta. A také favoritka tohoto běhu ve čtvrté dráze. Start měla vynikající Italka Siragusová, ale teď už je na řadě britská závodnice, která se vydává směrem k finálovému závodu. A o druhou příčku nakonec ten souboj vyhrála Švýcarka Mojiga Kambunjiová. Henryová potvrdila roli evropské dvojky, čas 11.09 neoficiálně, očekává se, že se ještě třeba posune směrem dolů. Desiree Henryová asi jako jediná může opravdu reálně ohrozit Daphne Cypressovou. Takže čas 11.09, vítězné Henryové, druhá Kambunjiová 11.23, Florian Gnafouová se tam protlačila na třetí příčku a má šanci. Olesia Povová byla čtvrtá, 11.35, už by stačit nemělo. Takže Natalia Pogrebňaková a společně s ní také Florian Gnafouová budou ve finále na své časy. Docela dobrou polovinu závodu měla také Norka Okparebová, ale v závěru odpadala a dostali se před ní její soupeřky. Okparebová nakonec na pátém děleném místě podle všeho společně se